Nové parkoviště pro 260 vozidel, z toho 80 pro zaměstnance nemocnice Břeclav. Už během prázdnin se návštěvníci dočkají nové možnosti, kde odstavit své auto, aniž by složitě hledali místo. Fyzicky by práce měly být zahájeny v průběhu měsíce dubna. Mělo by tady vzniknout parkoviště pro veřejnost, které by obsahovalo 180 míst, a parkoviště pro zaměstnance nemocnice, které by obsahovalo 80 míst. Současný stav všem Břeclavákům a všem návštěvníkům nemocnice je znám. To znamená, obejdete všechny parkoviště kolem nemocnice a nemáte kde zaparkovat auto. I když se podíváte teďka za sebe, tak vidíte, že auta tady stojí na kdejaké zpevněné ploše. Takže je neutěšený, samozřejmě mělo to i negativní dopad na přilehlé sídliště Dubič, kde v podstatě obyvatelé neměli kde zaparkovat. Tam jsme to vyřešili rezidentním stáním. Netroufám si v tuto chvíli predikovat, jestli je to dostatečné, nicméně si myslím, že je to hodně veliké parkoviště a jistou chvíli by nám mohlo stačit. Bude to placené stání, budou tady závory, to znamená, co si, jak dlouho tady ten klient bude, tak dlouho si zaplatí.